Letí to letí a naši 40 let před námi. Tak se dá, to co bude pro něho připravit. Vy vlastně máte, nebudete mi poděkovat za vaši podporu našeho kursu. My to vážíme, to budete jako takový malý výkladní děkování, který můžeme spolu projevit trošku. Vděčnost, který máme s to vyhrát. Sudeťákama, takže prostě my jsme se obrátili na odborníka, který nám opravdu řekl, že východně česká sudečtina existuje, jsme se taky dovolili sepsat takovou zdravici. Vzhledem k tomu, že hanáčtina není úředním jazykem, to by hanáci museli být oficiálně uznáni menšinou a nikdo z nás hanácky neumí. Neradi bychom hanáčtinu komolili a tím někoho urazili, případně vyvolali zhoršení mezi krajové situace. Proto bude text zdravice, který je celý v našem rodném jazyce, v jeho nejryznější podobě, ze které pro vznik spisovného jazyka čerpali naši obrozenci,
a který zásadně nepodléhá vlivu cizáckých jazyků a nářečovému barbarství, průběžně překládám do jazyka úředního, tedy českého, který je údajně vyučován i na hanáckých školách. A nyní vlastní zdravice. Holo, to je jedna nevděčná. Prosím, třeba. Náš prezident to myslí. Přátelé, kamarádi, modeláři, naši milí hanáci. Zrovna teďkon vo šmerkustu. 4. dubna léta páně 2015. No přišlo lidu, jako tím bychom chtěli zahájit jejich ročník, ale Tomáš už je určitě bude mít nějaké věci. Tak předáme vám věci tady z hor. Jo, jako nasazená jednička je náš velký náčelník, jo? A dneska držím jednu. Jsi napsaný. Tak to zaplatí. Jo, to zaplatí. Ondřej Zada,
všem tomu závěr jako závěr. Gratuluju. O to, že on to máš už neutíká. Počkej, Chceš ho naranžovat? Kutré! Jo, pojď. Ten to z mé stránky všechno. Ukončím. Děkuju všem, kteří jste přijeli, kteří jste byli zkázali. Jsi tam druhý? Jo. Já si myslím, že to bylo asi nejvíc. Tady bude pohazovat. Škoda, že taková ty přízeň na 41 finančníků velikonoční prostě od 2016, že se tady opět sejdeme. Tak ještě jednou vám všem děkuju, že vám šťastný cestu.